Marta trénuje vesměs hodinu a půl až dvě hodiny, protože k tomu dělá ještě trošku kondiční přípravy, takže tak, dvakrát týdně. Poslední dva tréninky mám takovej zásek a já se snažím být optimistická, ale to je takový to přesně, když se člověk učí něco novýho, tak má tu první fázi, kdy vlastně ty začátky jsou docela rychlý, jo? A vlastně propadne takovýmu pocitu, že to jde a že to touhletou rychlostí půjde dál. No a teď jsem prostě v takový té fázi, kdy najednou zjišťuju, co všechno bych ještě potřebovala k tomu, aby to bylo dobrý. A začíná mi to komplikovat hlava, ale to se překoná, já tohle to znám. Tak jako já věřím tomu, že opravdu to tak bude vypadat, že to nebude nic ala. A Marta je hrozně šikovná, jako taková i pracovitá strašně, ale jako na tom úplně nezáleží, jako musí něco mít, nějaký vlohy na to, a ona opravdu ty sportovní vlohy má. A ještě nemá prostě tuhý rameno, což je základ, jako, protože když nenatáhnete tu ruku, tak to prostě vždycky bude vypadat blbě, jako no, a to prostě hodně lidí ani nenatáhne, a naštěstí to ona má jako dobrý, a opravdu to vypadá jako, že tím oštěpem háže, takže jako myslím si, že v tomhle tom problém nebude. Někdo říká, že je oštěp nejtěžší, a někdo, že je tyčka nejtěžší, ale tak já myslím, že oštěp je nejtěžší. Není na tom nic přirozeného. Já jsem se snažila veškerý dostupný materiály nějakým způsobem schrastit a dívám se, teď zrovna jsem objevila zahajovací ceremoniál z Londýna, z olympiády v roce 1948, a tam je Danny Hot, jeden krásně natočený technicolor i barevný film, tak teď se koukám na to a vlastně čteme veškerý dostupný materiály, s Danou jsem se i setkala, tak se snažím tak, aby to do mě nějak vstoupilo. Vůbec setkání s paní Danou je samo o sobě velmi inspirativní. Ona je úžasná, vtipná, šarmantní, ženská a ve svých letech je opravdu v neskutečný kondici. To bych si jednou přála, kdybych se dožila takového věku, být v její formě jako intelektuální a i fyzický, ale ona má neskutečný esprit a je vidět, že má toho sportovního ducha, protože ona fakt nepustí ani jeden den, což je krásný a je to strašně inspirující pro mě. Ona mi, když jsme se setkali poprvé, tak mi řekla, prosím tě, hlavně u toho hodu nespíš vypadat jako zlomená lílie. Tak to bylo jediný zatím technicky, co mi doporučila. Ono to vypadá hrozně jednoduše, ale tolik těch věcí, co musí člověk udělat, takže opravdu se to honí hlavou a prostě potom na ten výkon na to zapomenout musí. No. Takže to je docela složitý, ale Marta je fakt šikovná. No, zlomenou lili neznám, ale možná, že to je taková ta nejčastější chyba těch lidí, prostě když odhazujou, že se takhle uklonějí, že jo, jako, že od toho jako se tomu prostě vyhnou, jako to je hrozně častá chyba těch začátečníků, no. Tak to Marta nedělá.